Dobrý den, jmenuji se Libor Žižlavský a pracuji ve společnosti A-Studio Group. Jsem si jistý, že velmi často slýcháte slovo reklama. Reklama nás doslova obklopuje. Letáky, billboardy, televizní reklama, rozhlasová reklama, inzerce. Reklama je prostě všude. Napadlo vás ale někdy, co vlastně slovo reklama znamená? Souhlasíte s tím, že pokud některému slovu nerozumíte, dostáváte se do zmatku? Pojďme se tedy společně podívat na pravý význam slova reklama. Slovo reklama, vlastně jeho základ, můžeme rozdělit na dvě slova. Reklama. Slovíčko re je z anglického slova repeat, což znamená tedy opakovat, znovu, neustále. Slovíčko klama se mohlo zdát, že se jedná o klamání. Není tomu tak, vychází anglického slovíčka claim, proclaim, což je tedy v překladu proklamovat, česky vlastně sdělovat, nabízet, vychvalovat. Reklama je tedy opakované sdělování, oznamování. To je zajímavé, že ano? Pokud tedy někdo budete vy potřebovat reklamu, mějte na mysli, co toto slovo vlastně znamená. Reklamu je tedy třeba dělat opakovaně, soustavně a hlavně chytře. Jinak se nejedná o reklamu, ale bohužel o vyhazování peněz. V každém případě se vyplatí svěřit se do rukou lidem, kteří tomu rozumí. Děkuji.